Střední třída je letos velice soutěživé místo, kde najdete mnoho zajímavých zařízení. Po příchodu Honoru 8X už se ale ostatní telefony doporučují jen velice těžko. Honoru se totiž povedlo uhodit hřebíček na hlavičku a zastínil drtivou většinu konkurence. Byť menší brblání si stejně neodpustím. Abych to měl z krku, tak nejdříve proberu všechny vlastnosti 8x, které nějak extra z davu nevybočují. Tak třeba zvuk ze spodního reproduktoru je hlasitý a i na maximální hlasitost hezky čistý. A stejné vlastnosti má i 3,5 mm jack, takže zvukový výstup celkově je takový lehčí nad průměr, ale nic extra. Máme tu také notifikační LED diodku, ale je až moc maličká, takže nejde za dne občas skoro vůbec vidět. A vedle ní je rovněž 16 megapixelová přední kamerka, jejíž fotky nijak nepřekvapily. Kamerka přitom umožňuje také odemykání obličejem. To je v celku dost rychlé a zadné funguje výborně. Zatmy už ale umí zazlobit a neodemkne telefon na první dobrou. Vyplatí se tedy zároveň zaregistrovat také otisk prstu. Zadní čtečka je prakticky 100% spolehlivá a hezky rychlá polech je rovněž na poměrně velkou baterii s kapacitou 3750 mAh. Ta mi vydržela snadno dva dny na jedno nabití a to jsem se nemusel v používání ani nějak zvlášť krotit. Vaše výdrž se ale může samozřejmě od té mojí lišit. Přeci jen přes den při psaní článků a vytváření těchto videí nevysím na telefonu každou minutu. Na druhou stranu byl telefon neustále připojen k síti, běžela GPS, Bluetooth, celý den odepisuje na zprávy a nějaké to projíždění sociálních sítí a hodinka poslouchání hudby tam také je. Aby to prostě zkrátil. Výdrž je super, ale hrozně mě mrzí, že je tu pořád micro USB s pomalejším nabíjením. Mít ale USB-C, tak by neměl telefon žádnou větší chybku. A to by asi nebylo fér k ostatním. Ale teď už ke všemu, čím mě dokázal telefon překvapit. V útrobách tepe nový procesor Kirin 710 sdílen mateřského Huawei. 4 GB RAM a uložiště má až 128 GB. Hardware je to dost dobrý a především je nový procesor konečně na úrovni moderních Snapdragonů. Třeba oproti Huawei P20 Lite je tu nárost výkonu citelný. Ale především mě zarazilo, že Honor na mě působil i plynuleji než Huawei Nova 3i se stejným procesorem. Možná mě jen šálí smysly, ale telefony jsem zkoušel hned za sebou a takhle mi to zkrátka přišlo. Android 8.1 s nadstavbou MUI běží jednoduše jako po másle. A abych nezapomněl, tak z hardwareu nechybí ani slot pro microSD kartu nebo NFC pro mobilní placení. Tedy jestli ho vůbec využijete, schválně mi napište do komentářů, jestli platíte telefonem. Celkem velkou předností honoru bude pro mnohé dále 20 megapixelový foták se světelností F18. Za jsou fotky vážně pěkné, přičemž musím vyzvihnout především dynamický rozsah, který je vzhledem k přímé konkurenci výrazně na standardní i bez zapnutého HDR. I večer jsou výsledky na danou třídu dost dobré, ale speciální noční režim bych nechal radši vypnutý. Tohle není Mate 20 Pro a režim fotky postprocesingem processingem většinou spíše zničí, než aby je nějak zásadně vylepšil. Video je tu potom bohužel jen maximálně ve full HD při 60 FPS a nechybí slušná elektronická stabilizace. Zajímavostí je super slow motion v HD rozlišení až ve 480 FPS, byť to není nejkvalitnější záznam. A zapomenout nemohu samozřejmě ani na ten portrétní režim díky druhému 2-megapixelovému senzoru. Většinu lidí ovšem Honor 8X nezaujme kvůli foťáku či novému procesoru. Konec konců jste se už nějakou tu chvilku na mobil teď také dívali a musíte objektivně uznat, že je to skutečně fešák. A výjimečně teď nemluvím jen o tom barevném sklu na zádech, které vypadá skvěle v modré i červené. 8X je především o přední straně. Zde se nachází velikánský 6,5 palcový IPS display s Full HD plus rozlišením. Jde o pěkný panel, který má díky antireflexní vrstvě také velice dobrou čitelnost na slunci. To hlavní jsou ovšem ty nádherně tenké rámečky kolem něj. Honor 8X je v tomto ohledu ze všech Androidů zatím nejblíže iPhoneu 10S. Oba kousky se měl i vedle sebe a byť je brada Honoru pořád trošku širší než boky, tak má zase mnohem menší noč, který si můžete mimochodem softwarově i schovat. Zkrátka a jednoduše zaujme 8X svými barvami s elegantním pruhem na zádech a když každý viděl display, tak jsem slyšel samé wow, páni, a to je fakt pecka. Větší pochvalu bych sám asi nevymyslel. Honor 8X se vážně povedl a jedná se tak o okamžité doporučení. A věřte mi, ani těch velkých rozměrů se nemusíte bát. Díky tenkým rámečkům je telefon stejně velký jako 6,3 palcový pokofon a další telefony s menším displejem. Navíc už za 6990 korun dostanete základní verzi a za 128 GB dáte jen osmičku. To je vážně skvělá cena vzhledem ke všemu, co dostáváte. Mít to USB-C, tak bych vážně neměl nad čím brblat. Jediným vážným konkurentem je Xiaomi Mi 8 Lite, ale to má méně působivý displej, menší baterku a nemá NFC či 3,5 mm jack. Zase ale útočí lehce vyšším výkonem, USB-C či trochu lepším foťákem. Je to zkrátka jako vždy o vašich prioritách. Ale ty rámečky u Honoru, sakra, to je paráda.